Vyhlášení výsledku 7. ročníku v poháru hejtmana Královéhradeckého kraje. Dovolte mi, abych představil ty, kteří vám dnes budou předávat ceny. Takže ještě jednou mezi námi vítám. Prosím, aby kluky z Pardubického kraje by věnovali pozornost. Děkuju vám. Vítám zde magistra Bohuma Orla za město Nový Bydžov, místo starostu zdejšího úřadu. Ale dále zde vítám dva členy sportovní komise města Nové Bydžov, inženýra Richarda Raka, jinak předsedu hokejového oddílu HC Stadion a pana doktora Karla Honka, předsedu PE Jiskra Nový Bydžov. Dovolte mi, abych zahájil dnešní vyhlášení výsledků vyhlášením individuálních cen. Nejlepším brankářem turnaje se stává brankář výběru Banskobystrického samosprávného kraje Josef Kapičák. Takže Josef Kapičák, nejlepší golman se nejlepší zbytová. Kořením fotbalu jsou bez zesporu branky. Nejlepším střelcem 7. ročníku poháru hejtmana se stal kanonýr Královéhradeckého kraje Michal Nečekal. Máme zde dva nejlepší hráče, který bych poprosil samozřejmě, aby cenu přebrali společně. Tak prvním hráčem, který bude dohodnocen, bude Tomáš Gale z výběru Podbrezové. A ještě raz tady postavím zpět fotku. Druhým nejlepším hráčem tohoto kolektivu byl vyhlášen jeho spoluhráč, autor krásné branky ze semifinále duelu, Marcel Vysučan. Takže Marcel Vysučan. A nyní přistoupíme k vyhlášení výsledku na prvních čtyřech místech. Velmi vybrými výkony úvodu turnaje a nešťastnou porážkou na penalty v nedodrásajícím duelu semifinále, kdy dvakrát odmítli matchball. Bohužel odsoudil k tomu nepříjemnému bramborovému místu na čtvrté místo celkového pořadí výběr Pardubického krajského fotbalového svazu. Já bych poprosil kapitána týmu, aby se přešel přes jí pohár za čtvrté místo. Takže děkujeme Pardubickému výběru za výkony, za velmi dobré výkony, které v průběhu turnaje podával. A nyní už přijdeme k vyhlášení výsledku s medailemi. Tady bych poprosil, aby vždy přišel celý tým a postavil se prosím čelem ke tribuně a převzal nejenom pohár, ale i medailové odměny. Třetí místo patří našim slovenským kolegům Železárny Štor Dobrezová. Třetí místo Honza Lamerova.
No bo nehábí sa, ale trošku budete mať pamiatku, to je ono, capo. Trošku sa oné. To je ono. Tak ukážte tú medailu, kurník, čo ste získali, čo sa hambíte za to. Ocenení.